Poklepáno na základní kámen jest. Výstavba komunitního centra spolku Jan může začít. Vznikne v něm 6 tréninkových bytů pro nácvik dovedností dospívajících klientů s poruchou autistického spektra. Tady bude moci kolovat tak asi 20 klientů, kteří se budou střídat a budou potom odcházet do svých domácností. Ten dům bude obklopený terapeutickou zahradou, to znamená, že my budeme terapeuticky pracovat jak v interiéru, tak v exteriéru. Nejsou všichni klienti, o které ty služby pečují, stejní a ti, kteří mají opravdu náročné projevy chování, tak pro ty pečující je to velmi náročné, obzvlášť pokud to trvá v letech. S tím, jak stárnou, ubývají jim síly, tak my se opravdu často setkáváme s voláním po tom, kdo je vystřídá a tam už to není na odlehčovací služby, ale právě na vznik takového zázemí. Nové centrum vyroste u hřbitova na Nové ulici v Místech, kde ještě donedávna stával domek hrobníka. Vhodný pozemek vytipovalo a spolku Jan prodalo město Olomouc. Náklady na stavbu se vyšplhají na 40 milionů korun. 95% pokryje evropská dotace. Pak už to v podstatě byla jenom otázka dalších jednání právních kroků nebo majetkoprávních kroků a úkonů, tak aby spolek tento pozemek mohl získat, začít zejména projektovat a také zvýšit svou šanci na úspěch při získání dotací. Spolek Jan, což je zkratka slovo Jdeme autistům naproti, působí v Olomouci od roku 2007. 20 pracovníků se stará o 300 dětí a dospívajících klientů v rámci celého kraje. Prostory v budově knihovny v Brněnské ulici mu poskytuje město, které také spolek zařadilo do sítě podporovaných sociálních zařízení. Služby jsou bezplatné, a to díky dotacím od Olomouckého kraje. Pro nás klíčové je to, že takový projekt, taková aktivita vychází subsidiárně ze spolků od organizace rodičů, kteří nejlépe vědí, jaké potřeby těch dětí, klientů, uživatelů sociálních služeb s poruchou autistického spektra jsou. U slavnostního zahájení stavby byla 24letá dcera ředitelky Maruška. Právě ona byla impulzem ke vzniku spolku Jan i myšlenky výstavby komunitního centra. Ty starší, kteří právě jako má dcera třeba nemohli absolvovat ranou péči, protože ta služba ještě nebyly specializované služby, tak zůstali někde mezi tím systémem a ta péče zůstala na rodičích, na jejich bedrech. Budeme vychovávat takový ty nástupce, kteří začínali u Marušky jako asistenti, takže bychom to chtěli, aby to bylo v tom duchu jako takového jako přívětivého stylu. Nové centrum by se mělo klientům otevřít v polovině roku 2025.